Od mikrofonu vás v tuto chvíli zdraví Mirka Nezvalová a nebojte se, bude to dnes i obrazové. Je tady druhý díl projektu, který jsme vymysleli s Monikou Brídovou a ten se jmenuje Báječná jízda s Mirkou a Monikou. Moje jméno je Mirka a mým hostem je dnes světoběžnice, světochodnice Anežka Pecháčková. Já moc krát děkuji za pozvání a moc vás zdravím. Ahoj Mirko. Anežka přišla před vánočními svátky v loni do rozhlasové budovy Českého rozhlasu České Budějovice s tím, že by nás chtěla seznámit se svým projektem, že prý půjde pěšky celým Novým Zélandem po velmi atraktivní stezce, no a pak, že by si lidé mohli adoptovat její kilometry a všechny ty korunky naspořené, tak ty, že půjdou do Českobudějovického centra Arpida, které za ně koupí, prozrať co, Anežko? Je to úplně úžasné, protože za ně koupí aktuálně teď 2 elektrostimulační přístroje a jeden z těch elektrostimulačních přístrojů už v Arpidě mají. Já měla sama možnost ho oskoušet a aktuálně tam mají elektrostimulační přístroj Volcate, což je elektrostimulace na nohy. A je to takový game changer podle mě, protože u lidí zvláště, co nikdy nemohli chodit, anebo co jsou třeba po autonehodě, tak je to skvělý, protože vám začne brnět noha. Ten přístroj vám vysílá takové signály, najde si to ten sval a ty prsty na nohou se vám začnou sami zvedat. Takže je to opravdu takový zázrak podle mě v elektrostimulaci. Já Anežce tykám, to jsme si tehdy potykali před vánočními svátky, protože mně to přišlo velmi zajímavé, když tehdy ještě 23letá, teď už 24letá studentka Jihočeské univerzity z takového malého místa u Tábora z Debrníku, tak ona se rozhodla pro tento projekt. Anežko, proč jsi vybrala právě Českobudějovickou Arpidu? Já jsem si vybrala právě Českobudějovickou Arpidu z toho důvodu, že já už jsem v minulosti podnikla dálkovou pěší pouť a byla to pěší pouť přes celé Španělsko, přímo teda přes celé Pyreneje. Ta trasa se jmenuje GR11, je to jedna ze 3 dálkových pěší poutí právě napříč celým Španělskem, celými Pyrenejemi. A mě už tenkrát napadlo, že já se na místa podívat můžu a já se cítím dost privilegovaně, že se můžu podívat kamkoliv ve světě chci, protože zaplať pánbůh jsem zdravá. Ale bohužel ne každý má takový dar, jako mám já, a to je chůze a to je zdraví. A tak jsem si řekla, že já se na tu pouť vydám, ale ráda bych tam vzala lidi, kteří se tam podívat nemůžou, protože mají třeba nějaký omezení zdravotní. A já jsem v tu chvíli ještě pracovala a studovala na Jihočeské univerzitě, konkrétně teda na ekonomické fakultě a myslím si, že jsem byla ve správný čas na správném místě. Dostala jsem kontakt na pana ředitele Českobudějovického centra Arpida, Marka Volgemuta, a tím už se to pak všechno provázalo. Já jsem se spojila s Markem. Marek je úžasný a s úsměvem a entuziasmem řekl, že pojďme do toho, a tak jsme spojili síly už tenkrát a teďka, když jsem si řekla, že jsem si chtěla splnit svůj největší životní sen a to právě přejít celý Nový Zéland, tak jsem věděla, že to bude jistota a že půjdu právě do Českobudějovického centra Arpida. Vím, že mě samotnou kontaktovaly ještě 3 organizace, všechny 3 byly zaměřené na onkologické onemocnění, ale já jsem věděla, že s Arpidou už mám zkušenost, že už jsme jednou síly spojili a že by bylo krásné ty síly spojit ještě jednou. Skvělý nápad, tomu tleskám, ale řekni mi, tvoji rodiče jsou také takový světoběžníci? To je legrace, nejsou vůbec světoběžníci. Já jsem si uvědomila, že můj tatínek nikdy nebyl v zahraničí a nikdy neletěl letadlem. Ve chvíli, kdy jsem třeba měsíc před odletem na Nový Zéland, vrátila jsem se z mé cesty po Islandu, kde jsem i pracovala. A když jsem se vrátila z Islandu, tak jsme s taťkou koukali na dokumentární snímek, který byl o Slovensku. A já jsem říkala, tati, u těch sousedů na tom Slovensku taky není špatně, ty mají tak hezkou přírodu, veď ty Tatry. A on říká, Šofinko, já jsem tam nikdy nebyl. A já říkám, tati, ty jsi nebyl ani na Slovensku. A on říká, že Finko, já jsem byl nejdál v Opavě na vojně. A tak jsem si říkala, tyjo, tak teďka nikdy nebyl v zahraničí a když jsem já byla malinká, tak mamka mě vzala do Chorvatska, mě a mou starší ségru, a já jsem byla malinká, ale už mě se v Chorvatsku teda moc nelíbilo, já ani nechtěla do moře, protože tam jsem se bála ryb a žraloků, ale už tenkrát v tu dobu, když se mi do toho moře nechtělo, tak jsem jako toužila po těch cestách a vždycky jsem byla u toho Globusu
a říkala jsem, že jednou budu cestovat. A musím říct, že teď mám pocit, že nic není daleko, že tím, že jsem sama pěšky přešla více jak 4000 kilometrů a během 2 dnů jsem přeletěla celý svět, tak mám pocit, že je všechno kousek. Ano, tak to je skvělá myšlenka. Ne každý je asi ochoten podniknout takovou cestu, ale na druhou stranu ty jsi zmínila ten Island. Vím, že se chystáš do Irska. Byla jsi dokonce za polárním kruhem, je to tak? Přesně tak, já jsem od státnic, teďka už jsou to 2 roky, to neuvěřitelné, jak ten čas letí. Odstátnicovala jsem tedy na ekonomické fakultě Jihočeské univerzity a odstudovala jsem cestovní ruch a tak jsem ve správném čase dokončila studium po 3 letech bakalářského studia a řekla jsem si, že teď je ideální čas a před magistrem jsem se rozhodla, že si splním svůj největší sen a pomalu odjedu na cestu kolem světa. A teď jsou tomu 2 roky a já během těch 2 let stihla zažít a hlavně prožít neuvěřitelné dobrodružství. Myslím si, že jsem mnohdy opravdu byla ve správný čas na správném místě a do vínku mi byla věnována obrovská životní energie a elán po mojí vlastní mamce a to si myslím, že těm cestám dodává neuvěřitelnou energii a šťávu, protože díky té energii si myslím, že jsem mnohdy natrefila na úžasné lidi a právě jsem se dostala za polární kruh ke psímu spřežení, kde jsem dostala omrzliny a pracovala jsem u psího spřežení v -30. Potom jsem sledovala velryby na Islandu, byla jsem v Itálii pracovně, v Rakousku, v Tyrolsku a opravdu jsem měla možnost se podívat na spoustu míst a teďka mě to moje cestovatelské nadšení dovedlo až na druhý konec světa. Když si člověk řekne, že se někam vydá na cesty, tak první pohled je do mapy a druhý pohled do peněženky. Takže prozrať, jak takováto cestovatelská dobrodružství financuješ? Právě tím, že cestuju a že zažívám tohle neuvěřitelné dobrodružství, jako je třeba psí spřežení, tak já tam rovnou i pracuju. Tudíž téměř všechny mé cesty do zahraničí jsou pracovní cesty. Takže vyrážím pracovat a vyrážím vydělávat korunky a když našetřím dostatek peněz, tak se snažím něco ušetřit a za tu zbylou část se snažím něco procestovat. Ale už když v té dané destinaci pracuju, tak se z ní snažím, já to řeknu lidově, vymlátit, co jde, protože tu danou destinaci, i když tam pracuju, tak ve svém vlastním volnu se snažím co nejvíc procestovat. A vzhledem k tomu, že jsem občas šikovně drzá, tak se dostanu k příležitostem, který mě právě posouvají dál v tom cestování a třeba na Islandu jsem měla možnost pozorovat papuchálky a pozorovat skákající keporkaky, což bylo neuvěřitelné a vlastně protože jsem trošku drzá, tak jsem se k tomu ke všemu dostala zadarmo. Takže ne za všechno na těch cestách platím, protože si spoustu věcí dokážu vykomunikovat, ale na všechny jinak cesty si šetřím právě v zahraničí, anebo tady v Čechách se věnuju svatební koordinaci, takže když jsem v Čechách, tak stavím tiny house u nás v jižních Čechách a věnuju se koordinaci. Takže to jsou takové místa, kde si na ty cesty vydělávám. Kolik hodin má tvůj den? No, já se přiznám, že kdyby měl o dalších 24 hodin víc, tak se vůbec zlobit nebudu. A občas je to náročně skloubit, protože jsem velký chaotik a hrozně ráda bych byla organizovaná, ale bohužel jsem velký chaotik a učím se být organizovaná. A aktuálně s většinou teď na cestách hrozně se to liší, jestli jsem v denní rutině a pracuju na projektech, a nebo jestli jsem na cestách. Ale teď momentálně mám ještě jetlag, teda dospávám a aktuálně teď ten den má kolem, 13-14 hodin a pak spím. Je mi to jasné. Ale když takhle cestuješ, tak musíš komunikovat. A ono to není jednoduché. Tvým jazykem je tedy angličtina. Je to tak. Musím říci, že tím, že už cestuju od 16 sama, od 18 jsem vyjela pracovat poprvé do zahraničí mezi vlastně střední školou a prvním ročníkem na vysoké škole. Ale pracovala jsem v západním Německu, kde bych užila spíš němčinu a musím říci, že i přesto, že cestuju od 18 let pracovně do zahraničí, tak pořád jsem si s tou angličtinou nebyla jistá a teďka nikdy bych to neřekla, že zrovna po dálkové pěší pouti u protinožců přijedu s mnohem s lepší angličtinou.
Tak to je skvělé, protože věřím, že angličtinu užiješ i při svých dalších poutích, ale vraťme se zpátky k tvému putování, protože ty chodíš sama. Je to tak, chodím sama a já si vlastně nedokážu moc představit, nebo představit si to asi dokážu, ale myslím si, že by to bylo o něco náročnější. Mnohdy jít s někým dalším, s někým druhým. Na druhou stranu, když jsem putovala s někým druhým, tak to bylo jednodušší v tom, že jsem se nemusela bát. Já jsem totiž ve finále strašný strašpitel, i když bys to o mě spoustu lidí neřeklo, tak já denně bojuju se strachem, s nějakou bezradností a bojím se, ale na druhou stranu si říkám, že já sama nemůžu být příčinou k tomu si splnit sny a splnit si sen. Cesta přes celý Nový Zéland byl můj jeden z největších životních snů a vlastně to cestování jeden z mých největších životních snů. Takže zatím cestuju sama a musím říci, že já, když cestuju sama, tak mám pocit, že tomu světu jsem nejvíc otevřená, protože nemám někoho dalšího, nemusím se ptát, jestli si dám svačinu tady, anebo se nemusím hlavně cítit blbě, že si nedám jenom jednu, ale že si dám 2 zmrzliny a že ta druhá zmrzlina nebude mít 1, ale 3 kopečky. A když jdu s někým druhým, tak se často můžu říkat, teďka já si dávám 2 zmrzliny, co on si o mě pomyslí. A když jdu sama, tak si dám klidně 2, 3 a je mi to jedno. A ten život na těch cestách prožívám úplně naplno, protože ty lidi mě vidí samotnou a mám daleko větší možnost s nima rozvést nějakou diskuzi a nebo mě pozvou k sobě domů. Tím, jak jsem jediná, tak taky často o mě mají strach, jsem samotná žena, takže vlastně je to takový jako ve finále dobrý tah cestovatelský. Já vím, že v těch příspěvcích, které si nám posílala do Českého rozhlasu České Budějovice, vždycky namluvených, tak si potkala mnoho a mnoho zajímavých lidí. Jsou to vlastně takový trailoví andělé, u nichž můžeš přespat, mohla si se vykoupat, no ale také si třeba byla v divočině, kde vůbec nebyl signál. Je to tak. Já musím říci, že mnohdy jsem spala u trail angelů, právě u těch takových andělů, kteří ani nevěděli, že jsou trail angelové, ale já jsem je potom seznámila s celým trekem a řekla jsem jim, co to vlastně vůbec znamená být trail angelem. Tak to je jedna část trail angelů a potom jsem spala u trail angelů, kteří opravdu věděli, že jsou trail angelové a získala jsem je skrz třeba facebookovou skupinu, anebo že mě viděli opravdu někde v obchodě nebo kdekoliv a řekli, ty určitě půjdeš trek přes celý Nový Zéland, zvaný Te Areora, já jsem trail angel a jestli nemáš kde spát, můžeš nespát u mě. Takže těch trail angelů bylo spoustu. Mnohdy to byli trail angelové, kteří opravdu byli trail angelové a kteří mě viděli někde v supermarketu, v obchodě a pozvali mě k sobě domů a řekli mi, jestli nemáš kde spát, tak já jsem oficiální trail angel a dneska může spát u mě. Ti trail angelové se dělí na 2 typy. Jeden typ, ty to chtějí naprosto zadarmo, ty prostě opravdu čistě, jenom chtějí pomoct těm trekařům a mají rádi lidi ze zahraničí a rádi si předávají ty příběhy. A potom je tam druhá část a za mě to jsou trail angelové, kteří byli uvedení v aplikaci, v oficiální aplikaci, která je na tento trail daná, takže Te Areora, trail přes celý Nový Zéland. A když ti trail angelové byli uvedeni právě v této aplikaci, tak to většinou za mě byli andělé, kteří to dělali čistě pro biznis, protože většinou jich tam bylo jenom pár a téměř všichni, ne téměř, myslím si, že úplně všichni byli placení. Takže já musím říct, že já jsem většinu času, jednou za celou tu dobu jsem spala u toho trail angela, který byl v té aplikaci a jinak si mě většinou lidi našli úplně sami a právě takže třeba ani nevěděli, že jsou trail angelové. A obnáší to, že jsou to dobří lidé a ty dobří lidé nám nechají vyprat, nechají nás u sebe přespat a já jsem měla takové štěstí, že jsem potkala čistě jenom úžasné Novozélanďany a pak jsem jim tedy řekla, že jsou to trail angelové, byly Vánoce a oni během těch Vánoc pro mě přijeli 100 kilometrů, zase mě pak po Vánocích těch 100 kilometrů odvezli, připravili pro mě vánoční dárky, já jim upekla vánoční vanilkové rohlíčky české, udělali jsme spolu vaječňák a oni mi vlastně ukázali, jak oni slaví Vánoce u protinožců a bylo to něco neuvěřitelného, krásného a je to pro mě vzpomínka opravdu na celý život. A doteďka Rachel a Ray, to jsou manželé, kteří mě pozvali, tak jsem s nimi do dneška v kontaktu a věřím, že mě sem přijedou do Česka navštívit. Jak si tě našli? Našli se mě úplně jednoduše, byl to nějaký 5., 6. den na trase,
Takže na prostý začátek, já jsem si zvykala chodit, zvykala jsem si na batoh a oni za mnou, byl to den hrozně dlouhý a velmi slunečný, bylo velké horko, kolem 38 stupňů na sluníčku, já jsem byla úplně umořená, šla jsem ten den 37 kilometrů a oni za mnou, u mě přizastavilo auto, takový pick-up a ještě za tím pick-upem byl návěs s koněm a v tom autě seděla mladá slečna a starší muž. A Ray se mě ptá, kam jdu a já říkám, že potřebuji už najít dneska nocoviště. Tak oni mě popovezli půl kilometru k jejich baráku a já jsem se zeptala, jestli nevědí, kde bych tady mohla spát a Ray mi říká, no tak klidně u nás na zahradě. Tak když jsem přišla na tu zahradu, tak přišla Rachel, jeho partnerka, ta mě hned láskyplně objala s úsměvem, jestli nemám hlad, jestli něco nepotřebuju a řekla, že určitě musím zůstat na večeři. Při večeři mi řekli, ať klidně spím vevnitř, ať si vůbec nerozkládám stan. No a potom, když jsme dovečeřili, tak se mě ptají na Vánoce. Já říkám, že nevím, kde budu a že to pro mě budou první Vánoce bez rodiny. A Rachel mi říká, Aneško s Rayem, co kdyby si přijela k nám, nechtěla by si být u nás na Vánoce? A já říkám, Rachel, já si toho strašně vážím a moc bych to chtěla zažít, ale my u nás v Česku slavíme Vánoce 24. prosince a tady budou Vánoce 25. A ono 5 dní na trailu je opravdu dost, to člověk může klidně ujít 100 až 120 kilometrů, když to dobře jde. No a Rachel mi říká, Aneško, tak my pro tebe 24. dojedeme, kamkoliv budeš potřebovat, když budeš mít signál, napiš nám a 27. tě zase zpátky vyhodíme na trasu. A já říkám, Rachel, myslíš to vážně? A ona mi říká, jinak bych ti to nenabízela. Takže jsme se vlastně shledali úplnou náhodou a oni opravdu, jak jsem říkala, 24. já jsem ještě dopoledne seděla na kadibudce, protože pršelo uprostřed ničeho na zavřené kadibudce a plakala jsem. Volala jsem si s rodiči, protože mi to bylo líto, ale za 2 hodiny mi napsal Ray s Rachel, že už pro mě jedou. Vyzvedli mě, vzali mě domů, já pro ně upekla ty perníčky nebo ty vanilkové rohlíčky, udělali jsme spolu vaječňák a ještě Rachel k tomu. Na Zélandu to funguje tak, oni mají hrozně turistickou kulturu a konkrétně v rodině Rachel a Raye to funguje tak, že 26. přijde úplně celá rodina, a 25. mají teda oni tu oslavu, přijde Santa Claus a 26. Přijde celá rodina a každý donese nějaké jídlo, takže to je taková malá svatba. A 26. jsem se já, Češka, vyskytla prostě uprostřed rodiny, kde bylo 50 lidí, všichni mě objímali, všichni mě hubičkovali a dostala jsem další vánoční dárky, vlastně to bylo nádherné a Ray dělala Santa Clause a já jsem dělala elfa, bylo to moc hezké a vlastně v noci z 24. na 25., protože u nich mají dárky 25. ráno, tak já jsem ještě s Rachel dělala, to byla sranda, Santa Clause, takže tam bylo mlíko a sušenky a já jsem pila to mlíko, jedla ty sušenky a největší sranda bylo, že jsme šli ven a protože ten Santa Claus přijíždí se sobama na saních, tak jsme potřebovali rozházet slámu po zemi a jedli jsme tam mrkve naproti sobě a plivali jsme ty mrkve na zem, protože jsme si říkali, tak to ty sobě, jim to padá ty mrkve určitě z úst, tak to tady musíme všechno jakoby poplivat tou mrkví, takže to byla taková sranda, tak jsme tam vlastně se pak na sebe podívali, jak tam žvejkáme ty mrkve a smáli jsme se tomu vlastně, jako jaký jsme trhlínci, ale bylo to krásné, protože jsme ještě stopy na koberci vysypávali moučkovým cukrem a opravdu to pro ty děti byla nádhera, takže oni se pak zbudili, měli venku ponožky a potom měli i dárky pod stromečkem. Tak Vánoce je krásná věc. Co taková hygiena na terase? To je sranda. Já jsem považovaná za nejhygieničtějšího, nejčistotnějšího a za hajkra, co o sobě nejvíc pečuje. Tak to mě nazvali a popsali moji kolegové hajkři, které jsem potom později během toho trailu potkala. A já musím říct, že já jsem byla opravdu nejčistotnější. Kdykoliv jsem věděla, že tam je nějaké jezero, řeka, a nebo že tam je velký barel s vodou a tu vodu mohu použít, tak jsem se omyla. Opravdu vždycky. A já teda musím říct, že jak moc miluji hajkování, tak opravdu vůbec nemám ráda ten lepkavej, spocený pocit, když jste úplně unavený, ulepený, úplně spocený a není možnost se umýt a musíte jít spát. Tak spadneš do řeky. Tak to já opravdu ráda nemám. Aneško, tak ty jsi putovala pěšky, no a pak jsi si stopla loď. Je to tak. Loď
byla vlastně ve finále opravdu, to byla taková moje jako dětská touha. Já o tom snila strašně dlouho a věděla jsem, že ta možnost stopnout si tu loď na Novém Zélandu není tak náročná a že je to opravdu jako dosažitelný cíl. A věděla jsem o jedné ženě, že to tak udělala, a tak na Facebooku existuje spoustu skupin ohledně lidí, co mají svoji vlastní plachetnici a vydávají se na cestu kolem světa. A tito lidé na těch malinkých kocápkách, který prostě si říkám, že občas jako divočina, že se vůbec na té vodě udržej, hledají crew. To znamená, hledají lidi, co s nima budou na té plachetnici. A tak já jsem našla právě jednu kocápku, ale nakonec se mi ozval kapitán švýcarské lodě a ten vlastně Mark byl strašně skvělý, protože on mi hnedka napsal, že jestli s nima chci jít do Nové Kaledonie, takže bych mohla, a já jsem mu říkala, dobře, já budu končit dálkovou pěší pouť přes celý Nový Zéland, a zrovna to vyšlo tak, že jsem tu pouť skončila na své vlastní narozeniny 29. dubna. No jenom, že ta loď do Nové Kaledonie vyplouvala hnedka za týden a já jsem byla na úplném jihu Nového Zélandu, který má vlastně tedy 2 ostrovy, a já jsem musela přejet úplně na úplný sever, kde jsem začínala, a měla jsem na to jenom 1 týden. Takže jsem přestopovala s prutem, který jsem si koupila v opshopu za 120 korun, za nějakých $10, tak jsem s ním přestopovala úplně celý Nový Zéland, převážně teda severní ostrov, a dostala jsem se na tu loď. Tu loď jsem se teda nakonec chytla a plula jsem tou lodí do Nové Kaledonie, protože já jsem na Netflixu v jednom dokumentárním snímku slyšela, že tam je strašně moc verlib. A tak já jsem se už potom nezaobírala tím, kdy tam ty verliby jsou, a vzhledem k tomu, že jsem takový životní střelec, tak jsem si řekla, že prostě přepluju Pacifik a vyzvu veřejnost k tomu, aby si historicky poprvé mohli adoptovat moje virtuální kilometry na oceánu, a pojedu prostě hledat verliby. A já jsem přijela do té Nové Kaledonie s obrovskou mořskou nemocí. Já jsem teda nezvracela, já jsem měla opačný problém, mě se strašně točila hlava. Ale musím říct, že ve chvíli, kdy jsem se postavila na zem, tak se mnou houpala zem ještě třeba další 2 hodiny, ale jiní lidi to měli třeba ještě 2 dny nebo další týden, takže v tom já jsem byla lepší, ale nemohla jsem jako ve finále fakt nic dělat. Já jsem se cítila, byl to jeden z nejnáročnějších týdnů v mém životě, já jsem se vlastně plavila více jak 10 dní, a ta samotná plavba, ona je to docela hustý, protože on člověk vyjede na Novém Zélandu a ta loď se zastaví až v Nové Kaledonii. A funguje to tak, že máme takového mechanického autopilota. Je to takový hydrovan, taková ploutvička, ta se nastaví vzadu na tu loď, k tomu se nastaví i jednotlivé plachty. Mark byl ještě úžasný v tom, že mě nechal řídit tu loď, takže jsem si opravdu mohla odzkoušet odřídit plachetnici, pracovat s vinčem, což je takový naviják na jednotlivé lana, a takže to bylo, a nebo na šíty, takže to bylo opravdu skvělý. On mě naučil stahovat a natahovat plachty, a vlastně bylo to opravdu skvělý, že jsem měla člověka, který mi to ukázal a který to věděl, protože on už se po světě plaví necelé 3 roky a za chvilku ten svět už bude mít opravdu celý dokola obeplaven. Takže to byla neuvěřitelná zkušenost a neuvěřitelné dobrodružství. Vítáme tě zpátky v České republice. Děkuju. V Českých Budějovicích jsme v podcastovém studiu deníku, tedy v tomto případě Českobudějovického. Povídáme si s Anežkou Pecháčkovou z Debrníka, která je studentkou Jihočeské univerzity, má nesmírně toulavé boty. A já věřím, Anežko, že ta sbírka, kterou si začala a která vlastně končí posledního června, tak přinese těm klientům Arpidy něco, co ty si zažívala plnou parou a oni tolik ne, tedy rozpohybování končetin, které, řekněme, nemohou používat a ten pohyb potřebují. Moc ti děkuji a věřím, že až budeš mít nějaká další dobrodružství, tak se s námi zase o ně přijdeš podělit. Přijdu moc ráda, moc krát děkuji za pozvání, moc si toho vážím, že jsem tady mohla odvyprávět své dobrodružství a propojit to právě s Českobudějovickým centrem Arpida, a měj se krásně, Mirko. To byla Anežka Pecháčková a od mikrofonu se s vámi v tuto chvíli od 2. dílu našeho projektu s Monikou Brídovou, tedy Báječná jízda s Mirkou a Monikou, loučí Mirka Nezvalová.